samé jedničky, není tam ani jedna dvojka, zasloužené, gratuluju. Nejradostnější den školního roku konečně nastal a děti si odnášely domů svá vysvědčení. Pro prvňáky ze základní školy TG Masaryka to byl obzvlášť poutavý okamžik. Po prvním roce stráveném ve školních lavicích se všichni těšili na 2 měsíce zasloužených prázdnin. Setkáváme se dneska naposledy v tomto školním roce, protože dneska si rozdáváme vysvědčení. A jak už jsem říkala, tak je to do rozhlasu dětem, tak končí školní rok. Školní rok, kdy spousta dětí zažila úspěchy, zažila neúspěchy, zažila prohry i výhry, ale tak už to jak ve škole, tak i v životě chodí. Takže já bych chtěla všem dětem a všem jejich rodičům popřát krásné prožití prázdnin, ať si odpočinou po náročné práci a ať se ve zdraví a spokojení 1. září tady ve škole zase všichni sejdeme. Poslední akce školního roku se konala také v areálu stadionu na Štěrkovišti. Na tamním tartanu i dalších atletických stanovištích si změřili své síly děti z atletických přípravek. Letní cena Otrokovic je nová akce, kdy jsme pro přípravky udělali závody více atletické, než bývají v hale. Tam to mají tu dětskou atletiku. Dneska jsme jim zařadili disciplíny, které je budou čekat, když přejdou do starší kategorie. To znamená, mají tady sprint, mají tady skok daleký, mají tady delší běh, který v hale není možné. No, hodnotit akci bylo od začátku roku mnoho a myslím si, že tohle to je to správné vyvrcholení před prázdninama. Pokroky tady jsou, jezdí sem víceméně ty stejné děti, je to tak, jak já říkám, středovýchodní Morava, co obsahujeme, můžeme ty disciplíny porovnávat a vím, že už v hale jsme s trenérama hodnotili, že třeba u skoku dalekého byl nárůst výkonnosti 50-60 cm za půl roku, takže ty pokroky tam jsou. We'll be right back.
Krásný důvod k oslavám mají v charitním domě svaté Anežky v Otrokovicích. Nádherné sté narozeniny tam spolu se zástupci města i charitního domova oslavila paní Helena Schátková. Aktivní seniorka je vrstevnicí Tomáše Bati a je stále plná energie a humor i životní moudra má na rozdávání. Takže máme pořádně spat? Pořádně spat. Ano. Co máme jíst? Všecko a málo. Všeho málo. Jo. Dobroty samé. A vy jste mě ještě ráno prozradila, že máte ráda hodně polívky. Ano, polívková jsem, ano. Takže polévka grunt? Ano, a to ostatní je špunt. Vážená paní Šátková, milá, za všechny občany tohoto krásného města vám gratuluji k těm kulatinám a přeju vám hodně zdraví a už se těším, až přijdu, až budete mít zase těch půl kulatých 105. Doufám, že mě pozvete. A můžu dát pusu? A můžu dát pusu? Je to pěkný, ale nedočkám se. Ale, já. Tak, tady malá obálička, nebo ano, to a pěkný, kytička. Mnoha léta zdraví byli, mnoha léta živio. Mnoha léta zdraví byli, mnoha léta živio. Živio, živio, živio. Dobré? Tak. Je to 100, tak na zdraví. A já sloužím zdravíčko.